nebojte. Mami, mám si šáhnout pro to koště? Prosím tě, pro nic si nešahej. Jo, musím. Ahoj, kuličko. Já ti natočím, kuličko. Vidíte tady pod postelí kuličko z mlíka. A už jdu pro to koště. Ale nevím jak. To bude těžká práce vzít to koště. Takže, jak se tam dostaneme pro to koště? Až se můžu dojít pro to koště, tak bude natáčet teď. Tak já budu u toho i natáčet. Potřebuju dostat. Jako spodek? Je. Haha. Mami, já už se můžu dojít pro to koště. Jo, děkuju. Vidíte, jak mami. Já jsem našla velké, jak je to možné. To je jedno, já tady najdu. Jo, počkej, já ho mám tady dole. Protože ona to zatáčela. Tak vidíte, mám to hnědý, vidíte? A jak nám tady rozevírají moji postel a už nemám kde spát. To je jediný problém, kde budu spát. A už jsem našla to koště, vidíte? Vidíte, že jsem našla to koště? No, protože oni tady, jak to odsunuli, tak tady udělali pro mě cestičko, aby jsem se dostala pro to koště. A teď tady natáčím. A ještě to, že chcete vidět, kde mám všechny věci. Tady, tady a tady. Jakože, když už mi dělají ten pokojíček, když se tam jdu do něho dostahovat a už budu mít nový pokojíček, už jdu zase natáčet. Vidíte, jak se tady pěkně dělají nudu a práci. Ale na to, aby potřebovali hodně práce, tak bych potřebovali, aby to odstěhovali tu postel. Už na chodbě máme tam tu skřínku a jdu si sednout a natáčet. Jo, a musím být tichá. A jak natáčím, tak natáčím. A co budeš tady dělat?